pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? A co takhle na mašinku, co říkáte? Máte na to páru? Ano, na mašinku. Ale pořádně přiložit, ať to čoudí od komína. Vidíte, pane, jaká je ta mašina? Já budu vagóny, připojíme to a jedem, jedem! Nádraží. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Tady vlevo se podívejte, Žižkovská věž, největší dominanta Žižkova, tam se potom přesuneme, tady rovně jako kousek, světla vidíte, to je stadion Viktorky, no, vás rozsekáme v neděli, podívejte se rovně, Petřín, stadion Strahov a hned vedle Pražský hrad, no a tamhle vpravo je Letná, Karlín a nahoře ty paneláky, to jsou Bohnice, tam skončí hodně fanoušku hostů, protože to tu pleru neunesou. No jinak krásný výhled, ne? Takhle se na vás připravujeme na neděli.
ale na našem.